Takže dámy a pánové, já vás vítám u mého let's play na hru Amnesia. A dneska budeme pokračovat, myslím, že minule jsme skončili v tej... Mám tady u sebe perník. Já bych měl co papat. Nekecám, je to makovník. Či by to chtěl kakao krát, já nemám mlíko. Nevadí. No, trochu jo, ale... No. A tady ten. 5. června 1839. Dnes jsem se vydal na univerzitu pátrat po odpovědích. Podařilo se mi proplížit do Herbertovy kanceláře a získat společně s několika důležitými učebnicemi jeho adresář. Velice mi pomohl profesor Taylor z fakulty historie, se kterým jsem vedl zajímavý rozhovor na téma těch koulí. Nejzajímavějším aspektem mého zjištění je fakt, že v naší kultuře zanechali určitou stopu. Těmito mýtickými koulemi se zřejmě nechalo inspirovat i zlaté jablko, které se mezi mnoha královskými korunovačními klenoty zachovalo dodnes. Ve starých dobách tyto koule nosili kněží jako symbol slunce a jeho síly. Při odchodu jsem však vyslechl poměrně znepokojivý rozhovor. Včerejší noci byl zabit geolog Sir William Smith. Od doby, kdy jsem ho požádal o expertízu, neuplynulo ani 14 dní. Vím, že je to hloupost, ale cítím se za jeho smrt nějakým způsobem zodpovědný. Ach jo. Takže... To bude nějaký puzzle, jo. Já jsem strašně levoun. Tlak. Jo. Tak to si necháme na potom teda. Zeslovím sluchátka. Něco je, to nefunguje. Dolů, já se kouknu dolů. To schválně bude. Nějaký potrubí. Nějak se blíží. Ježiš. Další puzzle. Jo, všechny jsou částky, dobře, co tohle? Okay. Jo. Průtok. Dobrý, jsem něco slyšel, to je jedno. Jsem viděl v jednom custom story, myslím. A? Jo, aha. Chci ještě toho. Jo, tady jsem jedno viděl. Já si myslím, že tehdy viděl u Martyho, jak to hrál s padíkem. Takže možná budu vědět, co mám dělat. Pár kapek, jo. Kolik mám vůbec? Já mám plno, jej. Tady už nic není? To už bylo jenom Tinderbox, jo. Tak dobře.
No. Jen teda hledat ty ozubený kola. To jedno vím, kde je. Jo, tady. Tak už jen kde je i to třetí, dobře. Teďka si kousnu. Aha. Myslím, že bylo tady. Tady je. Doufám, že to nebude zombík. Nevím, no to bych se asi posral. Ale 14. června 1839. Přečetl jsem všechny knihy, které se mi podařilo na toto téma najít. I když znám mnoho legend a klepů, postrádám jakýsi přehled. Rozeslal jsem dopisy na mnoho adres z Herbertova adresáře a obdržel jsem odpovědi různé důležitosti. Dnes mi přišla jedna, která se od ostatních velmi odlišovala. Byla od nějakého pruského barona. Prastaré legendy o božstvech z podzemních chrámů ani slovem nezmínil. Napsal jenom 3 prosté věty. Já vím, co vás trápí, můžu vás ochránit. Přijeďte na hrad Brennenburg. Podepsán baron Alexander. Co si o tom mám myslet? Chránit mě před čím? Jde mi snad někdo po krku? Vyhledal jsem si v atlase Brennenburg. Ležel v hlubokých lesích Pruska, nedaleko pobřeží Baltského moře. Ačkoliv se jedná o nejméně informativní dopis, jaký jsem dostal, vyvolal ve mně největší obavy a zároveň silný zájem. Při psaní tohoto zápisku se moje myšlenky ubírají k nočním můrám, které mě pronásledují. Volá v nich na mě velice znepokojivý zvuk. Zvuk, který se nedá popsat. Hlas z prázdnoty. Posledních pár týdnů mi připadalo jako muka. Muka zoufalé mysli, která se potácí mezi svými děsy a padatelskou touhou znát pravdu. Démoni mé mysli mi připravili tolik bezesných nocí, že je ani nedokážu spočítat. Má nervozita pramenila z obavy, že se ty hruzostrašné sny budou opakovat. Celé hodiny jsem se převaloval a snažil se vytěsnit kouly z hlavy. Zítra půjdu navštívit svého lékaře, doktora Tejta, a doufám, že mi předepíše něco, co mi pomůže usnout. No. To jí za to zatáhnu. Nějaký kotel. Tam zkusím hodit uhlí. Že stačí 3. Ary. Čtyři těch tinderboxů. Možná se řídit podle těch trubkách. Čeká to něco je? Ne, to nefunguje. Nejbej tady náhodou koule ještě, teda ty zubatý. Musíte odsud zmizet.
What the fuck? Tu mluvil na mě? Ty vole, Randy se tam převalil, to se nemůže. Musíme jít nahoru. Co s tímhle? Hele, papír. 17. června 1839. Jak to? Jak to, že mně se to vyhnulo? Všichni jsou mrtví. Useknuté končetiny, hlavy oddělené od trupu. Kůže stažená z těla, jako kdyby byla uvařená. Sir William Smith, profesor Taylor a teď dokonce Tate. Když jsem se to dozvěděl, úplně jsem se rozklepal. Co se to pro Bůh děje? Pronásleduje mě něco? Jak se tomu můžu bránit? Určitě to způsobila ta prokletá věc, kterou jsem si přivezl z Afriky. Neměl jsem ji brát sebou. Celou dobu mě zneklidňovala. Stačil jeden pohled. Proč jsem ji nedokázal odolat? Co pak mě posedla nějaká kletba? Ničemu nerozumím. Vím jen, že se něco děje. Něco mi jde po krku. Bojím se vycházet ven z domu. Omezil jsem kontakty s lidmi. Každý západ slunce rozezvučí v mém nitru kakofonii nervozity a strachu. Jen rozum ještě drží mou příčetnost na ústě. Každou noc ulehám do svého lože, napnutý k prasknutí. Dohořívající oheň v kamnech nemůže přehlušit tmu vkrádající se do mé ložnice. Bojím se. Zmáhá mě strach z nočních můr. Strach z neviditelného vraha, který je na blízku. Nemám na vybranou. Jestli nechci zašílet nebo skončit rukou neznámého vraha, musím tomu baronovi věřit. Doufám, že mluvil pravdu, když tvrdil, že mě ochrání. Pokud ne, budu toho nejspíš brzy litovat. Tak. Proč se nevrátí třeba do Londýna, že? No to je jeho věc. Tady co musí být, ty. Ne? Na dva. Čtyři. Tak to jám. Čet. Jedna. Dva. Tři. Dva. Tři. Je to šest. Čtyři. Pardon. Ha. Tak to nechápu. Počkej. Jedna. Jako co s tím? Počkej. Čekej, jedna.
2, 3, 4, 5. Tak nevím, tyjo. Musím muset kouknout na net. Tak čekejte. Chvilku. Jsem zpátky a měl by to být teda takhle. Doufám, že to bude fungovat. Jo. Dobrá, mám to. Teď se kouknu dolů. Nějaký lagy, tady bude zombík. Tak huka. Aha. Děláš srandu, ne? Ty vole, no nic. A tady bych ještě správně být neměl, protože musím mít... tady ty tyčky. Velká zima. To je možný. Tři tyče. To už vím tak, jak poskládat. Takže já odtud vypadnu. Asi půjdu sem. Ty nebo ještě budu muset jít tam vlastně. Ty krávo. Já jim se tam nechce. Ty krásko. Tak dělej, načti. Já musím na malou. Ježiš, mě se posunul obraz. Dobrý. To. Aha. Olej bych potřeboval. Čumě jenom 4. To prdele. Obraz. Prostě nic není. Dobrý, no. Si už tak přečtěte. Takhle. Vlastně něco s těma varlatama. Já se mám dostat ven. Ne. Ty vole, mě se tam nechce.
Tak se podíváme, co pro mě máš. A to je ale svinčík. Já jsem tu pilu nejdřív nabrousil. Ale cítím to. Určitě to tam je. Ty krávo. Ty nemám co dělat. Ty vole. Takový bordel. Co jsem si napsal? Škaron se bojí? Dobrý. Já to proběhnu. Ty vole. Tak já jsem si myslím, že bychom si tady to mohli nechat do příštího partu. Bylo takový kolo. Ještě se kouknem. Jo, to je první kola. Ty vole. Tak ještě musíme najít dvě. Tak jo, já se tady s váma rozloučím. Podnul strom. Ještě rychle přeběhnu. Běž, běž, běž. Jsem dobrý. Tyjo, tak jo, já myslím, že natáčím víc jak půl hodiny. Tady zase. Pana. Pusťocha. Máme pěkně sem. Já se sám loučím.
No, uvidíme se asi někdy u nějaký další hry nebo dalšího partu Amnézie. Mějte se hezky a zase někdy čus.